Mi to Free Fire, ne! Kamona, ne! Ta holka mě fakt ničí. OK, takže zraveně já vás vím u svého nového videa. Jo, ne, tady mám tady světlo, vy jste neříkali. V dnešním videu jsem se rozhodl, že vyzvu jednu streamerku o 10 000 korun, ale ona o to nebyla vědět, takže se odhlásím ze svého účtu mimochodem, ano. Anonymně jí vyzvu na 1 versus 1 a pokud vyhraje, tak dostane 10 000 korun, aniž by to věděla. Což je docela velká challenge, uvidíme. Jdeme na to, já to nějak nechci obkecávat, že jo, takže jsou. To jméno od někud znám. Kamo, ne, ona mě to jméno od někud znám, co? Je možný, že trošku tuší, protože tady s tím jménem jsem někomu posílal už 10 000 korun, což je docela nepříjemný každopádně. Víte co? Kamera je trošku taková sichravá, ale to nemá díky, tak to napíšu. Mimochodem, teda má donaty. Kde jsi som chodil na streamky, ok. Tuší nebo ne? Hele, klidně se zahruju jedno ve jedničky, mě to je to. Ok, dobře, ona vyšla. Dáme o challenge, nebo jsi dobrá, nebo kamo. Já jsem taková. Kam ona vůbec netuší, že se jako najím streamu. Hej, tak si jak hraju? Nejhorší hráč. Kamo, jedna versus jedna proti mladý holce. Tak můžeme. Kamo, ona bude možná lepší jak já. Víte co? Hele, blíží se Vánoce, teď konec tu bude sypat, takže doufám, že tady se video někomu sdílíte. Má 5100 pointů v arenu. Já bych asi měl Fortnite přestat hrát, kámo. Kamo, to jsem si možná dal to trošku velký sousto, že? Jedna versus jedna s holkou o 10 000, kámo, která o tom ani neví. Lidi, tohle je docela challenge. Hej, já se toho bojím. Je to 12, ta streamerka! Je 12! Jsem Jendra, ale říkaj, ok, budu si říkat Jendra. Tak to je jedna ve jedna, nebo na. Musím probrat friend requesty, protože oni mi můžou posílat friend requesty. To snad stíhám. Mě to vykoplo, přišel jsem a účet. Kámo, ten účet, který jsem použil, byl 2 roky starý a nebyl ověřený, takže... Crashl mi Fortnite. Já mám dostala nejlepší počítač a prostě děje se to, co se děje. Já jsem vždycky tak. Taková nervózní, když hraju proti někomu jedna ve jedna, tak je sorry. Tak jo lidi, teď nebo nikdy. Tak jo, prosím, rychle. No, vypadni už, já nechci žádný quest, ještě jeden přijde. A budeš mluvit nebo ona? Kde je ta holka tady? Request to join. Kámo. Se docela, ne, já ti budu věřit, že nedropneš. Tak jo. Ježiš, já mám 0-1. Ježiši, tak to je trapný. Jsem tuto sezónku nehrál. Vojtečka, jde? Já tam dám nějakou třeba tuhle mapu. Ona mě dát nějakou te? Já nevím, že nemám mikrofon, kamo. Bože, hele, lidi, teďkon upřímně, teďkon ten moment, jo. Jestli tohle jedna ve jedna prohraju, já jich dostal posílám 10 000, kamo. To nemůžu. Ty vole. Co jste si zbraně? Já si vám pumpu za to. Skara za to. Kamo, já jsem zapocenej. O, tahle holka fakt vůbec nehraje špatně. Ještě minička? Nebo nepotřebuješ? Jo, kamo, okay. Prosím. Okay, kamo, jdeme. Pojď. Tady tu holku musím zničit, ne? Ježiši. Já jsem čouknul teďka první 90. Tak ukáž, kamo, jak hraje. Jak mu najde adetovat, to vadí. Tak je dobré. Kamo, jsem dobrý prej podle ní. Jsem dobrý, ale já jí 12 zakrazičil. Prosím, zvuky. Já neslyším zvuky. Jdeme doslova bez zvuku. Já jsem se uvědomil, že neslyším zvuky, že vy také neslyšíte asi zvuky. Čau, ale nic neslyším, taky... ale děkuju za follow. Já taky nic neslyším, kámo. O, škoda. Taky děkuju za follow. Ona mě zničila! No way! Já neslyším zbraně. Slyšíš zvuky in-game? Jo, já slyším. Kamo, já se nechci mluvit, ale já hraju o 10 000 a... Kamo, já fakt neslyším. Chápeš to? Já neslyším nic. Haló? Třeba je to fakt tou mapou. Co je za problém? Že dneska už asi s někým nebudu hrát, já... To je moje poslední hra. Proč mi nefunguje zvuk? Kamo, to je průser, hej, tohle se mi nikdy nestalo. Uvědomuješ si to? Teď já jsem si mutnul main zvuk. Já mám pocit, že tohle musím mít zaplý. Já jsem blbej jak hodno. Nekoukejte se na mě, prosím, běžte něco dělat důležitějšího. Už dobrý. O můj bože, já jsem tak blbej, kámo, já jsem tak blbej. 12. holka mi radí, jak nastavit zvuk. Vyklepá mě ve Fortniteu. Jo, tohle je průser, kámo. Je to 1-0. Budem hrát do 5, oka? Tak jo, pojďme, holka. Tohle ta holka je očividně jedna z těch lepších holek. Tu vo... Tohle mi dává edit kurz. Holy shit, teďka mě tady koučuje normálně, jak mám hrát, vole. Tuf, ona mi fakt dává. Kámo, to je průser jako blázen, chápeš? Teďka mě normálně vyklep a my hrajeme o 10 000. Ona se o tom neví, já ji můžu okrást, že jo, samozřejmě. Ale pošli jí to nebo? Kámo. Vole, no, slečno, tohle bude dost nepříjemný fight. Mami, let's go, jedna, kámo. Dostala jsem šito. Tí hra s mega dobré. Děkuju. Druhá hra, no tak jdeme na to ty, ale. Kámo, Brumbal, tuhle tady bys měl vzít do videa. Ona mi vypla, kámo. Ona vyhrává 2-1, hej. A dost. Tak jo, pojďme. Kdyby náhodou byla ta dostanička. Kámo, ona jede dobře. Hraješ dobře? Já hraju dobře. Ona kdyby věděla, proti komu hraje, kámo, dostala tou hrou, já žiju. Nedělám nic jiného, než hraju Fortnite, říkám, mě normálně poráží, chápeš? Nemám přebytou pumpu. Až tě najdu, tak se ti vezmu a uděláme to. Aha, to je někdo psal. Je to nepíš, je to.
kockou. Kam mám jim potom něco říct? Ban. A tam banuje lidi, co tam lidi píšou? A ještě jeden z vás musel napíše něco takového a máte parmo. Hoši, sakra, je jí 12, kámo, co ty lidi dělají? Ale se jak hraje, kámo. Brumbal fakt bys jí měl vzít do videa. To Jindra je fakt dobré, hej. Já neporazím už. Víš, ne... Já ho nepo... Kamo, ta tejpka má štěstí, ta tejpka má z prdele kliku. Na rovinu, hraje dobře. Do kolika hrám? Do 3? Nebo chceš do 5? Počkej. Do 5 a máš jeden bod navíc. Protože jsem tam tu hru lívil, tak je to 3-2. Musím začít snažit. Tak, bubo, tryhard, kamo. Já nemůžu dostat od holky, jakoby takhle. Dostávám od holky, jo. Ještě od 12 letý holky, what the fuck? Lidi, víte, jak jsem to, jak, kam jsem to dotáhl? Kamo, hraje mega dobře. Normálně brumbálic takzvaně. Jseš dobrý, farto? Nebo Jindro? Kamo, dosla... Já dostávám edit kurz jak pras. Au. Mitro prefire, ne! Kamo, no, ne, 4-2! Kamo, to je průse. 4-2, ta holka mě fakt ničí. Já nechci držet high ground proti ní, to je srabácký, že jo? Oj bože. Kamo, já fakt... porčoku. Díky za follow. Kamo, ona má lepší aim, reálně má lepší aim. Musím boxnout, kámo, musím, nutně. Jste holčičko? Já třeba celou dobu zapomínám, že máme Skara a Minička, protože já většinou hraju. S kámošem jenom pumpu, víš, takže... Ouu, dostat. Jo! Takhle ty peníze levný nebudou. Tejpka hraje mega dobře, je to 4-3 hoši, 4-3. Oh, prosím, jako musím aspoň jednu hru ještě vyhrát. Můžeme hrát. Lidi, ne, boxuji. OK, kamo. Kamo, ona má reálně, ona nejde střelit, what the fuck? Ne, já netryhardím, já spíš nevím, já ani neumím tryhardit. Tak to rád slyším, že já se potím kreativu každý den, kámo, x hodin. Jen tak, tečka. OK. Kamo, reálně lepší než Natálka je tady ta holka. Kamo. Ale typ má dobrou taktiku na to, jak boxovat, on dělá to stejně jako já. Kamo, já nemůžu trefit. OK, je krekla, já jsem taky krekla a docela dost, já jsem mnohem víc krekla jak ona, ale držím high ground. Kamo, pojďme. Má high ground. Vyhrála, ona vyhrála. Mám 5. Vyhrála. GG. Tak já chci se ještě zahrát, nebo napít do chatu. Ne, ale chci ti to dát, že se mě poradilo. A co? Neboj, za chvilku to uvidí tady ta holka. Já si jenom musím utnout ve hře. Má subi? Kamo, skvělně, okej. Okay. Ne, už nedávej mi peníze. Nechce peníze? No. Já nevím, víte co, hele lidi, někomu zlepšíme náladu tady s tím, já si myslím, že to jí asi zlepší náladu. Jindra, ty vole, kamo, 15 korun, 20 korun, 30 korun, 50 korun, 100 korun, jo, něco na tady 100. Kamo, 10 000 najednou, to je hrozně moc, že? Gratulace. Teďkon budeme úplně stih. A je tady ten bod, kdy, na který se asi všichni čekali. Jdeme na to, OK. Můžu? Skláně, no řekne, jo ne. Můžu? Ne, já nic nechci. Nebocký, zastav se, prosím. Ztráta peněz, kup se třeba něco dobrý. Jen poslouchej. Ty vole, brácho, 10k, ty. A když jsem to naposledy někomu poslal, tak neposílám ani editorům. Posílám 10 000 korun. Oh, shit! Ty. No. Ona odběhla, ona, kamo, tyhle úplně to cítím v srdci, jak jsem poslal takovou velkou částku. Enjoy, lepší vyhrála. Ona breč, ne, ona se rozbreče, o ne, ona se rozbrečela, ne, tamhle nemůžu ukázat na inter, ne, ježiši kamo, já budu brečet taky. Kámo, mě se, ne. Já jsem do dva klepu, zlovíte. Já jsem rozbrečel holku, donejtem. Tohle bylo divný. Kámo, ona brečí, ona dostala brečí. Ne. Kámo. Díky za jedna, myslím, jedna. To je důvod, protože jste měli přijímat jedna vejničky. 10 000, kámo, ani o tom nevěděla. No, jako, já jsem taky nevěděl, že to prohraju. Je na čase to asi ukončit. Mám pocit, že někdo jde podívat se na PayPal a to je průser. Poslal jsem baňovej stream, že jsme 3 lidi na streamu to 10 000, takže když tak dole v popisu máte odkaz na ní, můžete jít podpořit a nepište jí prosím žádný nechuťárny, jo. Takže to je buba. Do piť. Ona tušila. Jak na to přišla? Tady s tím jménem jsem někomu posílal už 10 000 korun. Bože. Tady jsem už nebudu vykazat na internetu. Já jsem na ní koukal chvilku a říkal jsem si, tyve, mohl bych něco jí dát, protože fakt hrála dobře. Kamo, ona se klepa, já se taky klepu, tohle byl zase, jo, předvánoční, víte co, já nevím, hele, mějte se pěkně, zatím.
Děkuju, kamo, to nám změní život normálně. Mamka teďka to a myslím si, že je to vtip, ale ne. Všichni dejte sub Bubovi a like na video, zaslouží si to.